Naše podnikání začalo v roce 1995, koupí prvního sklápěcího auta. Používali jsme ho na stavbu rodinného domu. Práce postupně přibývala i pro soukromé a fyzické osoby. V roce 1997 jsme pořídili koncesi na autodopravu a tím vlastně pokračujeme dodnes. Jmenuji se Miroslav Příkopa, jsem jednatelem společnosti Miroslav Příkopa SRO. Zaobíráme se dovozem a rozvozem stavebního materiálu a autodopravou. Zaobíráme se především rozvozem a dovozem sypkých materiálů. A jelikož máme i stavebniny, tak máme Scania i na paletový zboží. K značce Scania jsme se dostali zhruba před 12-13 lety přes kamaráda Jirku Gabriše, který mě doporučil firmu Scania. Zkusili jsme, nacenili jsme, zjistili jsme, že máme finance i na takové auto, o kterém jsme si mysleli, že nejsme schopni ho zaplatit, nejsme schopni ho zainvestovat, no a od té doby vlastně nad 18 tun nekupujeme jiná vozidla. Nejvíc mě na nich vyhovuje to, že za prvé je tam vysoká spolehlivost, nízká spotřeba, vysoká zůstatková hodnota, vozidla měníme zhruba po 5-6 letech, takže ten prodej toho vozidla za prvé je bezproblémový, za druhý ta zůstatková hodnota je natolik vysoká, že se vyplatí zase do nového vozidla. Servis máme tady v brněnské pobočce, je na velmi, velmi vysoké úrovni, nejvíc nám vyhovuje víkendový servis, pátek, sobota, neděle. Když jsem se od mojeho obchodního zástupce Radka Březíka dozvěděl, že bude v nabídce nová 770, tak jsme neváhali a vozidlo jsme k 25 letému výročí objednali. Potom jsme se vlastně dozvěděli, že jsme byli první v republice a momentálně zatím jediní. 770 máme ve firmě zhruba 2 měsíce, máme najetých zhruba 17-18 tisíc kilometrů. S vozidlem jsme velmi, velmi spokojeni, přečilo to naše očekávání, jak díky velmi nízké spotřebě, jelikož máme ve firmě ještě 3580 8válce, byli jsme překvapeni, že toto vozidlo má ještě o 5 litrů nižší spotřebu a hlavně výkonově nepřekonatelný. Zábava s takovým vozidlem jezdí. Na vozidlo jsme se těšili a je to radost večer usínat a ráno zastávat s tím, že do toho auta sedáte a jedete. To se musí vyzkoušet, je to nepředstavitelný řídit takové vozidlo s takovým obrovským výkonem. Podnikání se snažím přistupovat tím způsobem, že razíme heslo spokojený zaměstnanec, dobrý zaměstnanec. To je i další důvod, proč vlastníme vozidla Scania. Je to určitá prestiž. Myslím si, že Scania jako taková patří mezi absolutní špičku a zaměstnanci, co s nimi jezdí, jsou nadměru spokojení, což je i pro nás obrovský plus, jo, jelikož ten zaměstnanec taky chodí do práce rád, tak jak já jako majitel. Jinak, co se týče práce, děláme to, co všichni ostatní v okolí. Jediné, co je, tak do toho dáváme trochu srdce a snažíme se, aby to podnikání mělo trošičku jinou úroveň.